Ono mě nejvíc zabere jakoby ten boj těch pochyb, jako jestli vůbec si můžu dovolit ten obraz jako vlastně nějak jako malovat, no. To je taky jako paradox vlastně. To mi zabírá nejvíc času a pak jako udržet tu pozornost a většinou si k tomu musím něco pouštět, být nějaký mluvený slovo, nebo teď jsem začala i třeba filmy, jako prostě cokoliv, abych vlastně jakoby ten mozek zaměstnala, abych jako nepropadala do těch pochyb, abych vlastně mohla v klidu pracovat. Pracuji hodně s těma předlohama. Jako vlastně třeba ten žbluňk, to je jako podle obalu na nějaký sojový mléko. A tyhle malé rostlinky, ty jsou jako z časopisu, tam byla nějaká reklama na Flor Botanica od Balenciagy. Mě prostě baví jako kombinovat ty barvičky a chtěla jsem vědět, jak to bude vypadat, když to prostě namaluju, protože nevím, vždycky tam ten rukopis nějak prosákne a potřebuji prostě se mít čeho chytit, no. Že vlastně jako mně přijde nekonečno inspirace všude a ve všem a tohle jako, že třeba se ke mně nějak dostane nějaký časopis, já ho otevřu a něco mě tam zaujme, no. Jakože to mám třeba ve vícero obrazech, ale není to tak vždycky. U těch akvarelů to vzniká úplně automaticky, jakože vlastně jenom jakoby, jakože co člověk začne prostě malovat, jako nikdy třeba nemaluju úplně to, co vidím kolem sebe, ale spíše to je taky jako fantazijní a většinou mi vzniknou nějaké florální motivy, nějaké prostě takovéhle ornamenty. Ale v těch obrazech na to odvahu nemám, jakože vlastně tam je to pro mě opravdu takový, jako, no. Jako třeba i ta skena je pro mě jednodušší než obraz. Já jsem to vždycky bral jako věc, která je nedokončená, že se tam budu rád vracet do toho zahradnictví, dokud vlastně tam bude. Takže jako mám to v sobě tak jako otevřený, ale vlastně poslední dobou, když tam chodím, protože tam chodím jako už ne tak často, ale pořád tam chodím, tak vlastně jako zjišťuju, že už k tomu mám jako nějaký odstup, ono se tam hodně změnilo. Ale pořád si myslím, že ještě přijde čas, kdy tam něco jako udělám. No. Ale jako držím si to jako neuzavřenou věc v sobě. No. Pro mě je zajímavý to, že ta zahrada se neustále proměňuje díky tomu, jaký je zájem ze strany těch kupujících. Že? Takže ten sortiment těch květin se tam proměňuje a tím pádem se proměňuje celá ta krajina té zahrady. No. Pro mě bylo důležité, že kromě jako dalších věcí, jako které jsem dělal v té době, které byly víc jako řekl bych jako minimalistický nebo konceptuálně zaměřený, tak vlastně tohle byla taková jako linka, ke který jsem se rád vracel a bylo to právě jako nějaký jako usebrání úplně jiného druhu. Jo. A že mě bavilo vlastně skrz ten objektiv se koukat na ty věci a nějakým způsobem je zafixovat v té chvíli, kdy jsem tam byl a já jsem si postupem času uvědomoval to, že ze začátku jsem fotil takový jako vyloženě si myslím jako estetický krásný místa, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně kamkoliv se podívám, tak je tam ta jako ta přítomnost jako tak vlastně jako naplňující, že mě to přišlo jako důležitý fotit a pak jsem se přistihl u toho, že vlastně opravdu fotím úplně všechno a přijde mi to jako správně, což za normálních okolností fotograf nedělá, že? Jako, že to je... A ten impuls vyšel jako z nakladatelství NAMU, jako který začalo vlastně s cyklem autorských knížek v té době. Takže tohle byla první knížka, kterou oni vydali jako vyloženě autorský projekt. A já jsem vlastně za to rád, jako do té doby. Mě to asi by byl větší problém to nějak představit v té šíři, protože vlastně výstava jako v té mnohosti
těch fotografií, aby to vyznělo, tak vlastně by byla tak nákladná, že asi by to nebylo úplně jako reálný to představit v té šíři. No. Těch fotografií je daleko víc, než je i v té knížce. Že? Těch květin v podstatě navazovaly na monochromní obrazy geometrické abstrakce. První byl ten ibišek a pak následovala ta fuchsie a nakonec teda ta strelicie. Fuchsie má část těch okvětních lístků skoro bílých a to se mi hodilo, že se mohl postavit celý ten obrázek na kontrastu bílé a tmavě vínové barvy. Zatímco u toho třetího obrázku, u té strelicie, tak tam jsem použil světlo, které vycházelo jakoby z pozadí a ta strelicie byla ve stínu.